Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové, dobrý večer, milí televizní diváci. Sestupovat v lehkém kouřovém oparu, jisa zachycen bodovým reflektorem po 9metrovém schodišti do arény plné celebrit. No to je antré, o kterém se může každému umělci jenom zdát. Samozřejmě, že to není antré pro mne. Je určeno herci, který už do této arény nikdy nesestoupí, přestože bychom si to všichni toužebně přáli, a který by se dnes dožil 75 let. Ještě štěstí, že máme tu televizní techniku a tak ho můžeme mezi nás pozvat aspoň prostřednictvím obrazového záznamu. Dámy a pánové, pan Vladimír Menšík. Vážení a milí televizní diváci, milí zde přítomní hosté. Nejdřív se obracím k vám doma u televizoru. To, co jste tady slyšeli, není klaka, ani radostný potlesk, to je zlomyslnost mých kolegů. Takže nevím, čí přičiněním, ani potom nepátrám, protože toho se nedopátrám. Zkrátka stojím tu před vámi, jako takový, dá se říct, prostředník televizního Silvestra. Prostředník podívané, nebo jak by řekl můj dědeček na Moravě, silvestrovského show. Hanzlíčku, začínáš brzo s těma grimasama. Já tě nebudu zkoušet, tady na to není čas, ale myslím, že by si nemohl vyjádřit nebo beze zbytku vyložit smysl slova show. A podívej se, můj dědeček, prostý člověk, už před 50 lety to používal za každým druhým slovem. Jako by ho ještě dneska slyšel, jak volá babičko, už jsou ty brambory měkký. Sestavit program, který by měl v podtitulu, řekněme název, to nejlepší z Vladimíra Menšíka, určitě není nic snadného. Ale myslím, že daleko horší by bylo zkusit sestavit program, který by v podtitulu měl to nejhorší z Vladimíra Menšíka, protože bez přehnané úcty k legendám nemůžu si vybavit, že bych někdy viděl Vladimíra Menšíka hrát špatně. Myslím, že Vladimír Menšík byl v nejhorším případě velmi dobrý a ve všech ostatních geniální. A ta následující ukázka tato jenom potvrzuje. Naši úrory přes vodu vede most, jeho každý trám už dobře zná. A já to vím, že včera zpíval drost, abych nechodíval přes něj sám. Půjde se mnou kamarád, budeme tam spolu stát. A pak přijdeš nám, otevřou hospodu a budeme se dívat na vodu. A jedem, kluci, hej! Solo záj, když se hrálo, málo nás při řeky stálo. Čtvánek býl ve svět.
Ale ty nepřestaneš, ty jsi nenapravitelný kradák. Jak to kradák? Co pak já kradu? Já si přece jen vypučuju. Já bych to vrátil, ale nemůžu, když pak sedím v kriminále. Ne? No a teď půjdeš do kriminálu se školením. S jakým školením? No to je tak zařízený jako protialkoholní léčebna. Ale nepovídejte. Pro notoriky. To bych snad nepřežil. Nezapomeň. Dneska je sobota, v úterý jdeš, aby tě nemusel někde zánět. Opravdu skvělý film, však za něj také řada hlavních protagonistů byla vedoucími orgány oceněna dlouhým neplaceným volnem ve filmu i v televizi. Režisér Vojtěch Jasný vzpomínal na Vladimíra Menšíka a říkal, že mu Vladimír chyběl všude ve světě, kde točil a že takový originál mezi herci už nikde nenašel. Já teď zvu na jeviště dva spoluhráče Vladimíra Menšíka z tohoto filmu, paní Drahomíru Hofmanovou a Radoslava Brzobohatého. Paní Drahomíro, to je určitě taneček, na který se nezapomíná. Jaký byl Vladimír tanečník? No, famózní, geniální. Já si pamatuju, že při téhle scéně, pak byla ještě jedna taneční, že mě popadl tak, až se mě dech vyrazil. A tak to má být. Tanečník má cítit partnera, tam to platilo na 100%. No. Já jenom na začátek toho mého povídání o Ládíkovi bych se chtěl omluvit mé kamarádce, kolegyni Květě Fialové, že trochu budu zabíhat do jejího oboru. Poněvadž ona je specialista na záhroby a takový tyhle. Říkám to proto, no ona to ještě má čarodejnice jako takový, ale říkám to proto, protože já mám takový pocit, že Ládík neodešel nahoru. Já ho pořád cítím někde vedle sebe. Když jsme točili právě Rodáky, tak my jsme tam byli na Vysočině asi půl roku. Byli jsme zváni neustále k nějakým besedám, vždycky Ládík teda a já. A Ládík, když to bylo prvně, povídám, hele Radečku, prosím tě, pojď se tam půjdeme, já to rozjedu, ty si dáš vínečko trošku a pak já ti zavolám, aby si vyprávěl o Martinovi Jídnovi, to tenkrát jako těsně předtím, jako šel Martin Jídn. Pán, dobře Ládíku, samozřejmě, já až mě tam zavolá. Tak Ládík tam jako na té besedě to rozjel, já jsem se začal smát, ani jsem ještě víno nezačal pít. Ládík povídá 4 hodiny a najednou povídám, no a ty by mě měl, Radeček by měl vám vyprávět o Martinovi Jídnovi a protože já o něm vím všechno, budu vyprávět já. Nejenom ten večer, já nikdy na žádný ty besedě, a měli jsme jich asi 15 za těch půl roku, neřekl ani slovo. Je pravda, že jsem se vždycky skoro opil. Protože Ládík mě vždycky tam tu flašku jako vždycky přines a pán, Radečku, jenom pij, já to všechno řeknu, já to všechno vím. Ahoj, Ládík. Za 10 minut bude káva. Víte, jak vaří kávu v Egyptě, pane komisaři? Představte si, oni vám vezmou. No kam jdete? Ne, promiňte. Co je? Je vám nevolno? To není se jenom. Co to je? Nevím, Co to je? Co je vám, pane komisaři? Není divu v takovém horku. Dovolíte? Mám masérský kurz. Tak to chce dobře vydechnout. Osvobodit se od odepínajícího šatstva, v tělu volnost. Tak zní kategorický imperativ orientální školy. Paní, prosím pěkně, Já znám i tuto školu, pane komisaři. Jaký omyl, tady nějaké nedorozumění, milostivá paní. Jaký jsem si teď vzpomněl, mám jistou neodkladnou záležitost. Milostivá paní, omluvte mě, prosím pěkně. A víte, milostivá paní, služba u policie, někdy, jak si řekl bych, tak neúprosná. Bylo mě potěšení, milostivá paní. Prosím, nikdy nevnucuji zdravotní pomoc. Děkuji. Jen bych si ještě dovolil zavázat vás slibem, že jak si neprozradíte Rudýmu nikdy, prosím pěkně, že jsem vás navštívil. Já bych nerad, aby mi to překvapení jaksi nevyšlo. Spolehněte se. Já bych taky nerada. Madam. Přichází paní Květa Fialová.
tak jste to viděli. Vidíte, já ho miluju, nikdy mi nedal, bohužel, no ale já ho miluju pořád. No, co se dá dělat, takhle to je. No, já ho skutečně znám od toho 49. roku. Přišel s tím Lubinem Kostelkou na jamu a už oni vlastně, jejich život byl takovej neutuchající večírek. Oni taky, my jsme hráli, to bylo takový představení Romea a Julia, oni tam hráli, oni až přišli později, byli v prvním ročníku, hráli tam ty Sluhy, Capulety, Monteky. A oni taky mezi tím, jak měli ten večírek, tak jsme hráli už, já nevím, už tam bylo jako, že už tam umírají nebo umřou ty dva chudáci Romea a Julie. A oni najednou strčili do toho a ono to na ně padalo, vypadalo to, že tam je zemětřesení, no prostě dělali takovéhle věci nádherný a byl vždycky miláček. Celý život, jako ten Láďa, byl v mířece a jak tady říkal tady pan Brzo Bohatý, že jsem čarodějnice ze záhrobí. On si taky myslí, že už jsem mrtvá, nebo já nevím co. A teďka já nevím, ten Láďa tak miloval lidi a svět, že on si myslel, že těch lidí je málo. Takže ty děti furt dělal. Vyráběl furt děti a další děti ještě, že byli tady ty komunisti milovaní, protože kdyby on mohl do světa, tak zalidní prostě No já jenom se chci zeptat, nejste jeho syn? Nebo? Ne. No ne, ono... Pokud je mi známo, nikoli. Ale bylo by to docela příjemný, že? No, jo. No a ještě bych chtěla říct o tom Láďovi, takový on, je to zvláštní. Já si myslím, že nebyl ješitnej. Každý chlap je, vy možná jen tak ze slušnosti někdy. Jako ješitnej opravdu nebyl. A on ty ženský balil, já si myslím, chlap balí kvůli tomu, že ješitnej si mu dá nebo nedá, nebo tak, ale on je balil z lásky vždycky. A to bylo na něm nádherný. No, jim se to směje. Když se jim nic takového nestalo. Ještě když si nakonec mají za blba. Ale ne. Ale jo, máme. Franto, to pivo a rum. Neměli bychom už jít. Pojďte. Vlastně jo, nakonec já to musím vyřešit sám. Vícku, pojď se mnou. A co já tam budu dělat? No, kdybych jiného chtěl zabít, abys mě bal za ruku. Pojď. A co platí? A co ta Vojtěžka, musíme jí složit. Vojtěžka počká. Vždyť na nás čekají, musí krmit. Tak ať počkaj taky. Pane Chlástek. Hele, mě poloučet nebudeš. Myslíš, že máte kozla, že já se vám zblázní, nebo co? A co má kozel společného s tím, že se takhle naléjete v pravý poledne? Zasmrděl celou vesnici. A hlavně vy se stavíte sami o sebe. Počka! Vrata! Jdi se tam podívat. Co je to zač? Podívej se, jestli... Vážený pane. Vymlčte. Podívej se, jestli neberu něco tvýho. Jak mýho? Božka. Teď tohleto všecko, tady ta skříň, tady tyhle ty...
nic nechci. Já nevím, jestli byste radši neměl. Tak tu skříň teda nechceš. Ne? Právě taky nechceš, co? Ty hodiny, ty bych si vzala. Jo? Tak ty ti zrovna neberu. Teď je řada na muži, který je režíroval Plavení hříbat, a to je pan režisér Hynek Bočan. Že se vrátím k té ukázce, jsem koukal, jak zručně Vladimír Menšík odjel s tím povozem. To uměl s koňmi. No, Láďa byl talentovaný, uměl to s lidma, uměl to i se zvířatama, ale samozřejmě, že to bylo zajištěno, jako vždycky u filmu, to bylo zajištěno tak, že tady nasedl Láďa, sjel z toho kopce dole, tam čekal kočí, to byl majitel těch koní, najel zpátky s těma koňma, my jsme chvilinku počkali a tak se to stále opakovalo. Ovšem, došlo k takovému malému problému, že tam, kde ten kočí čekal, kde byla ta přestávka, tam byl sklípek. Takže ten kočí se vracel ve stále horším stavu. A skončilo to tak, že ten Láďa se staral o Vincka, o koně a o toho kočího. Znaje majetkové poměry českého filmu, se ptám, kolik jste měli ty hodiny? No, měli jsme jedny. Jedny. To znamená, na první dobrou se to museli udělat. Láďa nehrál. Já si myslím, že vůbec říkat mu, že je to herec, já si nejsem jistý, jestli to vystěhuje. Láďa existoval. On v těch rolích existoval a byl vždycky nejlepší v prvním jetí. No, co pak je Jaroušek Boženčínej? Tygr. Ne, pořádně. Tak zirafa, co se narapa. Ne, zvakni si ještě jednou a musím to slyšet. A ty jsi... Ty jsi medvídek. Spadne. A jaký je Boženčín medvídek, no? Jaký je? Jaroušek, rostomilý. Boženčín medvídek není rostomilý. Požralej. To taky, ale hlavně chlupatej. Chlupatej, pojď, když je chlupatej, požralej medvídek, tak co pak bude dělat s Boženkou? Na čortička. Ježiš, ty jsi tady uvazaný. To je detail, pojď sem, počkej. Jaroušku takhle nemůže schodit, víš, Boženka ti to vyčistí pěkně, no. Chlapečko, aby byl čistý, aby byl pořádný. Peklo. Je, fotografuj, pozor, to není ptáček. To je nočičku, taky to roztomilá prdilka. Bude pudinka, to je moje pudinka. To není tvoje pudinka, počkej. Počkej. Když jsem roztomilý chlupatej medvídek, co spolu budeme dělat? Co spolu budeme dělat? Pro boha, manžel. Co spolu budeme dělat? Manžel. Jaký manžel? Pojď sem, počkat. Pusť mě, manžel. Jaký manžel? Můj. To si neřekla, víš? Já jsem myslel, že přece tady, to si pomoci. Tam jsem... Počkat. No já si z toho zbláznil, já si zastřelím, no tak dělej něco jako že nic. Co, hele, máte tady špajs? Ale prosím tebe, nemáme. Janušku, v oknem. Co? V oknem. Jsi se zbláznil, a přece se nezabiju, prosím tě. Je tam Co? nešení. Jo, tam nešení. Dělej. Je, moment. Co? Počkat, že je tamhle to muzeum. Víš, že to muzeum. Dámy a pánové, paní Jiřina Bohdalová.
Si člověk vůbec neumí představit, že se něco takového aranžovalo. Taková No to scéna. se nearanžovalo. Já strašně ráda mám tu scénu, pač na ní mám skutečně roztomilou vzpomínku, protože nás nemohli dostat dohromady časově. Tak se to točilo vlastně po mým představení a přijeli s taxíkem, ve kterém už seděl Láďa Menšík, k tomu divadlu a pak jsme jeli pro paní Šejbalovou. No a paní Šejbalová, když viděla nás dva, tak se skácela absolutně a řekla: děti, prosím vás, je 11 hodin, já bych se ráda dneska ještě trošičku vyspala, nedělejte blbosti. A já jsem říkala: Jiřinko, neobracejte se na mě, tu tady prosím na Láďu Menšíka, ten dělá furt voloviny. A ona pá, ne, já vás opravdu prosím. No tak jsme začali a ona prosichr, protože to bylo ten její byt, to byl její byt vlastně, tak byl postavený v ateliéru pokoj a vedle kuchyň. Tak paní Šejbalová, aby na nás viděla, tak si sedla do té kuchyně. A teď to začalo. Menšík pořád připisoval něco, ale vždycky mi to řekl těsně před tou scénou. Takže to tygr a tohle, on říkal: hele, já jsem si to doma promyslel. Já řeknu: co jsem tvůj? A ty řekneš: žirafa, co všechny rafa. A pak řeknu: co jsem tvůj medvídek? A co jsem tvůj tygr? A já pám, no jo, mně se to tak moc vtipný nezdálo, no ale tak jsem si říkal, no tak mu udělám to. Klapka. A on spustil: co jsem tvůj, viď, žirafa, co všechny rafa, co jsem tvůj, viď, medvídek. Já jsem se po každý nadechla. A nic, já pám stop, já jsem říkala: člověče, ty to říkáš všechno celý. A on pá, vidíš, já jak jsem autor, tak si na tom trvám. No tak potom Podskalské. A pak režisér Podskalský říkal: pane Menšík, prosím vás, do toho vešla paní Šejbalová, pá, děti, teď já jsem vás tak prosila. Zase zalezla do té kuchyně a teď jsme teda už opravdu mě nechal říkat žirafa, co všechny rafa, tohle. A on ležel takhle, to tam není, nebo já jsem si toho nevšimla, on ležel takhle na zádech a já jsem mu měla překročit a takhle mu tu šrajtofli mu vzít, jo, z toho saka. No a tak já jsem ho překročila, teď jsem měla ten frufru a la žužu, ten župánek a půlkový podprsenky, aby to vypadalo větší. Jo, a teď, jak jsem ho překračovala, tak on zase začal dělat pohyby. Jo, tak to se muselo stopnout, jo. A režisér Podskalský povídá: co to tam děláte, Vladimíre? A on pá, to já ne, to Pavlov. Jo. Zase vylezla ta paní Šejbalová, zničená, než se to vždycky zase zasvítila. A když konečně po třetí už jsem takhle zase byla překročená nad ním, tak Podskalský povídá: stop! A já, jak jsem byla nakonečná, už jsem byla otrávená, tak jsem řekla: no ježišmarja, proč? A on povídá: jestli ti nevadí, že ti kouká jedno celý ňadro, můžeme pokračovat. Ten Menšík, když nic jiného neudělal, než takhle. No, toho já jsem si nevšimla. Takže to on zvítězil. No. A tamto, ten konec, jo, jak říká Božka, není to muzeum, to si tam vymyslel v tom. A já měla co dělat, abych se nezačala smát a nezničil to. Božka, není to muzeum. No. To asi nebylo nic snadného hrát manželku Vladimíra Menšíka, že? No taky, on byl obrovitý improvizátor, takže já si pamatuju, když jsme dělali nějakou scénku s Vladimírem, tak střihač odkládal scénář, protože ten by ho býval plet. A tam se člověk naučil obrovsky poslouchat partnera, protože on nikdy neřekl nic dvakrát. On prostě
měl tak slovní zásobu velikou, že ten obsah zachoval, ale po každý řekl něco jiného. To jsem nezažila u nikoho jiného. Proto on byl takovej pravdivej, protože to neměl omletý. Já bych ještě jednou pozvedl číši Ano. a připil na další šťastné roky vašeho manželství. Jsi strašně roztomilý. No. Jenže já už budu muset... Já bych ti Děti. nalila ještě. Já už budu muset skutečně jít. Jen si vem, Vendo, jen si Nevadí vám to, že vás tak brzo opouštím. Tak, já bych si to... Děkuji mnohokrát. Tak, panoušku, měj se moc dobře. Nazdar, nashledanou. A Lucinko, na mou duši. Lucinečko, já skutečně přijdu. Já s tou svojí přijdu, aby to všecko viděla. Na vlastní oči, to vaše štěstí. Tu lásku. Tak, Pando, nazdar, Lucinko. Pá. Ukáž mi si aspoň jeden chlebíček neupad, ty. Ty ses choval, tedy ty ses choval. Ty si budeš číst? Jo! Co jinýho mám dělat, když sežral všechny chlebíčky? To je tedy zajímavý. Tak my máme výročí svatby a on si bude číst, to je výborný. Cowboy James Lowes. Panouši. Já jsem tě jednou provždycky prosil, Lucinko, aby tohleto mě už nikdy nedělala. To je taky zajímavý. Není to dlouho, co jsi se sám lísal a najednou na tebe nesmím ani... Já jsem se lísal. Tvá maminka mě chytla do sítě, jak rybu. Panoušku, tohle jsi měl vždycky rád. Já jsem ti řekl, abys tohle mě nedělala, prosím tě, buď takhle schová, nejsem žádný hratlík, abys mě furt někde se trboušala za ušima. To je fakt. Já jsem inženýr. Hratlík nejseš. Ty seš spíš... Co? Co s vámi reklama na pneumatiky. Pando, mě to jen tak ulítlo. Pando. Cowboy James Lowe si připěl pištol Pane a vyšel Psíko, na raně. pojď sem, dej mi dokonce moho javenku. Šamla. Dáš mi sem tu javenku a vám mi Prosím, dej mě pokoj, Lucie, přece kvůli tomu, že máme výločí, taky mě neulomí se javintu, ty. Prosťáku. Já jsem sprosták, ty mě lámeš obratle, já jsem sprostej. Já se ti na tvoji javenku A stejně nechceš, abych to viděla, že se ti dělá pleš. Dělá. Mně se dělá pleš. Tak to si to tedy přehnala. Podívej se na ty vlasy. Podívej se na to, kamaráde. Já bych mohl dělat reklamu na rejžáky. To si teda přehnala. Jen se moc nehoď. Začne se ti tady dělat pleš. Teď vlásek po vlásku ti začne vypadávat a pak budeš mít hlavu jak mosaznou kliku od dveří. Budeš moc dělat po ránu. Rozcvičku s flanelem po svý bleskovce celý ani vlásek tam vrátně se rozcvičí. Hola, halo? To jsou bohnice? Prosil bych okamžitě doktora Pezeňáka. Víš, co je výborný? Ano, mám tady takovou paní, která... Trošku vodičky, vodičko. Pane doktore, mám tady takovou paní, která... Jo, strašně. Já tě nenávidím. A budeme špatně, pak já se opiju, pak tě nenávidím a opět je velice špatně. Všechno vypiju. Podívejte se, Červenková, na Svobodna Červenková, na tohleto pouští, na celém světě, na celém světě z vojny a mezi náma je konec. Málo kdo dal Vladimíru Menšíkovi tolik krásných dramatických příležitostí jako pan režisér František Filip. Dal se, pane režisére, takový živel vůbec režírovat? Já myslím, že dá, ale já nikdy moc nerežíroval. Já měl jako režisér jiný. To bych byl blázen, abych všecko vymyslel za herce a oni to potom podle mě dělali. To bych se ochudil o stovky životních zkušeností a stovky hereckých a lidských zkušeností. Co já budu vykládat Daně Medrické, co cítí matka. U režiséra je to správně a se štěstím obsadit, sesumírovat to kolem tak, aby to dávalo smysl
ale od herců chtít dostat co nejvíc. A to se mi dařilo a u toho Vladimíra se mi to dařilo. No to ne, mě dařilo. On byl zázračný, no. Já bych si vás dovolil poprosit, slečno. Jestli byste mi mohla zahrát něco na piano. Máte rád hudbu? To mě těší. Já tedy hudbu. Ne, že bych ji neměl rád, to ne, ale nemohu se, jak se říká, považovat přímo za znalce. Přesto jsem přesvědčen, že jestliže jí budou vyluzovat vaše něžné prstíky, rozumíte? Když dovolíte. Prosím. Děkuji. Pardon, slečno. Nevadí vám při hraní ten prsten? Vůbec ne. Když dovolíte, tak se mi taky zdá, a nevyklá se vám tam ten kamínek? Vyklá, vidíte? Sedí pevně. Já jsem měl takový dojem, jako možná se mi to zdá, dovolíte? Vidíte, vyklá? Sice málo, ale přece jenom. No je to maličkost, když dovolíte, já vám ho nechám opravit. To jsou ti řemeslníci. Vůbec všechno je to takové, řekl bych, nemůžete se na nikoho dneska spolehnout. A to všechno zavinila válka. Promiňte, milostivá paní, já jsem si neuvědomil, že tady jsme si... Když dovolíte, já bych si dovolil omluvit se. Že se nemohu jako jindy zdržet až do oběda, protože mám jakousi takovou prominentní záležitost, která mě váže někam jinam. Odpuste mi to, je mi to upřímně líto, milostivá paní. Ruku líbám, jemnost slečno. Počkejte. Prosím. Vy s námi nejednáte poctivě, pane Josko. Jak to, milostivá paní? Nemyslete si, že vám věřím, že ten prstínek dáte spravit. Ale... Moje se asi nezaslouží takové jednání, protože je to slušné děvče z poctivé rodiny. A to, co se stalo v úřadě, to není žádný důvod k tomu, abyste rušil zasnoubení. Zasnoubení? Ale milostivá paní, já jsem se zasnoubil, pokud se pamatují, s dcerou prezidenta krajského soudu. Rozumíte mi? A dceru prezidenta krajského soudu jsem ochoten si vzít. Oženit se s ní. Třeba hned teď tady na místě. Ale víš, slečno, je mi to pochopitelně líto. Přece nejste dcera prezidenta krajského soudu. Takže ne já, milostivá paní. Ale vy jste mě chtěli podvést. Promiňte, ale pod ten prsten, já se domnívám, že... Odpuste mi to, slečno, já jsem... Jděte. Prosím? Prosím. Já bych si Vy jste ubohý člověk. Odpuste. Sám Vladimír Menšík řekl, že pro něj setkání s Milošem Formanem bylo klíčové. Že si poprvé uvědomil, že do té doby šel vlastně takovou cestou, jak on sám říká, snadno použitelného a natažitelného čertíka. A že až na Láskách ho začalo filmování opravdu bavit. Že do té doby ho bavila spíš ta atmosféra kolem natáčení. Miloš Forman mu později nabídl roli ve svém filmu Ragtime, ale Vladimír Menšík odmítl, protože se obával, že vzhledem ke svému astmatu by ho ta cesta letadlem sklátila. Škoda. Škoda, protože jak to později velice krásně řekl Miroslav Ondříček, kdyby Vladimír Menšík mluvil anglicky, tak měl dnes z Oscarů plot kolem zahrádky. Holky, pojďte pryč. No já bych šla. Na to. Jdeme? Co? Jdem? Tak jdem. Pojďte. Tak pojď. Já nejdu. No ty jsi se zbláznil. Proč bych se zbláznil? Přece tam nepůjdeme jak procesí. No my tam máme jít dva. Tak tam jděte jeden. No počkej, jaký procesí? No, tak holky jsou si myšleci, jaký to je procesí. No tak je přivejte se. No neblázní. No pojď sem, tak je přivej ty snad, ne? No buďme tři, nebo no tak no, jak proč my dva? No proč já sám? Ježíšmarja, tak jdeme tři, to povídáme, pojď. No, já nejdu. Tak jsme jako Janci.
Menšík byl vynikající charakterní herec, ale evidentně nikdy netrpěl pocitem, že by nějaký televizní pořad nebyl hoden jeho hereckého umění, že by se tam jaksi umělecky umazal. Jeho chuť bavit lidi byla nezadržitelná. Teď ho uvidíte v programu, který se jmenoval Ring volný, kde zpívá jednu písničku s Evou Pilarovou a velmi roztomile loví playback. Ty umíš tančit swing? Swing neumím tančit, ale to není problém. Swing je v podstatě odzemek, ale strašně rychlej. A odzemek umíš? Odzemek je totéž, co swing. A swing, to mě baví. Swing, to mě baví. Swing, to je zdraví. Tak pojď. A vař, jen vař. Vpadnem tam do těch starých putik, tam hudba má svůj rajc. Swing! Rock and roll a pak beat. Tak točte se, kočky, a ty koukej, hraj! Swing, to mě baví. Swing, to je zdraví. Tak žajv to rozbalím a válím to přes celý sál, jen dál, třeba přes celý sál. Hej, co je s tebou? Hej, pohni sebou. Ty si mě vysoukej si mama a spoď se jak myš. Hej, slyš? I ty spoď se jak myš, ber kde ber. Vypojď pro synů plnej čver. Děti tvých synů i tvých dcer černý jsou jako té. Dostaň se do toho, ho, di ho. A čest dnes frčí. Beat. Kočky máte pré. Ring, patříte k nám. Sedni k hrncům a pěkně vař. Swing, to mě baví. Sedni k hrncům a pěkně vař. Swing, to je zdraví. Co bude k obědu teď? Sleď. Tak dobrou. Dík. Ať slouží. Začni, bálej, přesný, od vás swing! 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 Ho, ho! Jede! Swing, swing. Swing, swing. Swing, chtěl svý, má svý. Swing. Paní Eva Pilarová. Dost těžká píseň, to je jak pomsta hudebního dramaturga. Kdo to vybral? Láďa měl možnost si vybrat kteroukoliv skladbu z mého repertoáru, kterou bychom zaspívali jako duet, a on si vybral právě ten swing. Vladimír si to vybral? Ano, velice mě to překvapilo, taky 2 dny před natáčením jsem mu volala a říkám, Láďo, je to těžký, už to umíš? A on říká, neboj, děcka mě učil po večerech swingovat. Noze zbraň! Na doby! Proveď! Raz! Proveď 2! Proveď 3! Jak to cvičíš, ty dobytku? Puška je tvoje měla! Jestli to nevíš, tak si ji přimáčkni! A zastrč tu cejchu! Je-li to vymáčknutý! Pan Luděk Munzar. Tady každý připomíná Vladimíra Menšíka v podstatě v jeho vrcholném období, kdy už to byl pan herec. A já si vzpomínám,
když ještě Vláďa v Praze vůbec nebyl známý a já jsem měl tu čest se s ním vlastně potkat v divadle E.F. Buriana, tehdy to bylo armádní umělecké divadlo. A on přišel z vesnického divadla a hrál takový jeden výstup v téměř neznámé hře od Frání Šrámka Hagenbeck. To představení režíroval pan Jan Grossman. A tam se datuje naše přátelství od té doby. Uplynulo několik málo let od toho, kdy jsme se poznali. A na jednom takovém večírku soukromým u jednoho našeho přítele, pana doktora Poláka, jsem byl tam s Karolinkou Sluníčkou a protože jsme byli mladí a neskušení, tak jsme se nechali vyprovokovat od toho pana doktora, abychom zahráli dialog Franzka a Maryši, kterou jsem tenkrát hrál ještě v posledním ročníku divadelní fakulty. A vzpomínám si, že když jsem zakřičel, já za tvou ženou budu chodit a budu se s ní scházet, tak se ozvali nějaké rány na dveře a tam přišli sousedi. Tam se otevřely dveře a tam stal smutnej, opravdu smutnej Vláďa Menčík, který ho tenkrát ještě téměř nikdo neznal. A povídá, vidíš, Luďku, takovýhle role já hrát nikdy nebudu. A je to dobře. Protože kdybychom udělali 50 vzpomínkových večerů, tak nikdy nepoděkujeme za jeho velké herectví a hlavně člověčenství, který dal malým postavám z bakalářů, obyčejnému nádražákovi, zahradníkovi, anebo takovým velkým rolím, jako byl Ikarův pád a tažní ptáci. Pan Luděk Munzar. Přiznám se, že jsem nikdy neměl to štěstí vidět Vladimíra Menšíka hrát v divadle, ale byli tací, kteří ho nejen viděli hrát v divadle, ale kteří dokonce mohli hrát s ním. Paní Hana Maciuchová. Vy jste se potkali v divadle Za branou? Ano. My jsme vlastně s Vladimírkem spolu tvořili začátky divadla Za branou. Zkoušeli jsme Maškary z Ostende. To byla taková mimicko-herecko-taneční férie. Vladimír hrál Tuláka a neřekl za celý večer ani slovo. Za to, když přišel na zkoušku, tak vlastně se strhla na jevišti smršť. On zkoušel, fakt je, že už to všechno tady bylo řečeno, ale já vám musím říct svůj zážitek. On zkoušel s tak nevídanou energií a to všechno byly taneční situace, přesto je tak vášnivě prodiskutovával. Přidával samozřejmě svý životní zážitky. Potom spoustu vypointovaných příběhů, který si určitě za pochodu vymýšlel. A nádherně tančil. Tak krásně tančil, pohyboval se s takovou komickou grácií. Nás tenkrát choreografii měla Lea Janečková a ta nás vůbec nešetřila. Takže to představení jsme končili totálně zřícení a po premiéře si pamatuju, že Vladimír říkal, dnes jsem se předal. Ale přitom, moje drahé holčičky, v naší taneční scéně jsem stihl zjistit, jestli jste si nezapomněli vzít své krajkové bombardáčky. Ještě musím říct, že druhou komedii, kterou v divadle Za branou zkoušel, byly Čechovovy 3 sestry. Samozřejmě, že jemu patřil bratr Andrej, ale tam současně začal točit Markétu Lazarovou, takže nejdřív stíhal, potom komplikovaně bohužel nestíhal a byl nucen se rozhodnout. Takže já si osobně myslím, velmi zoufale nerad odešel z divadla a zvolil si film. Vidíš, malá, Hospodin nám ukazuje cestu. Bude miska mléka. I teplý koutek. A snad se na sípce najde i červený jablíčko. Tak pojď. Co stojíš, malá? Pojď, zdá se, že jdeme včas. Pojď. Že vy křtiny?
hospodine, nebo veselka. Ve jménu Boha Otce, Syna i Ducha Svatého. Svatá Panna vám žehná, mládenci. Anděl strážce vás ostříhá, svatí rodovníci kolem Ježíše Krista zvíhají své ruce, aby vám vyprosili odpuštění hříchů. A už modlitby kněží jako nějaké žebře se zdvíhají k oblakům. Máte to krásné živobytí. Krásné živobytí. Pan Václav Postránecký. Nevím, kolik nás bylo, kdo jsme směli dávat Láďovi Menšíkovi efedrinové injekce mimo profesionální zdravotní sestřičky. Takže já napíchnu tou žílu, že jo, ten efedrin se tlačí pomalu a do toho šlo, já vám podávám, já jdu vedle a on já pojď se man, a teď to takhle pořád jelo, já slzel, brečel jsem do té krve, no byla to hotová jatka kolikrát. Tak když jsem teď viděl přednedávnem televizní inscenaci Skapinova šibalství, a všiml jsem si scény, ve které jede v kočáře Jirka Sovák s Pepou Somrem, tak jsem si uvědomil, že ve Studiu 1 tenkrát se nenašel nikdo, kdo by hýbal s tím kočárem a předstíral jízdu toho vozu po kamenné dlažbě. No, trvalo to dlouho, odmítli rekvizitáři, nábytkáři, inženýr studia, nenašel nikoho. A nakonec se toho ujmul Láďa, národní umělec, a hýbal s těmi 2 svými kolegy v tom kočáře s takovým úžasným citem, že mě to vehnalo slzy do očí, protože tu dlažbu kamennou vytvořil tu iluzi dokonale, no jak jinak, jako národní umělec. Stačí takhle? Jo. No tak si to rozmyslete. Já se ještě stavím. Co tě chtěl? Nic. Hele, nedělej ze mě troubu, půl hodiny jste spolu mluvili o ničem? No a, no. Kdo to jako byl? Ale nějaký blázen nebo co? No co koukáte? Pojď, když jsi tak zvědavá. Taky nemusí všecko slyšet. To je nějakých cirátů. Hele, to je nějaký pán z Brna. A on mi tady povídal, on do mě zrovna hučel, prý má nějaký známý, který jako nemůžou mít děti, teda on, ten mužský nemůže mít, ona jako by mohla, ale zase ne s ním. Jestli mi dobře rozumíš. A tak se tak domluvili, že prý by potřeboval nějakého zdravého člověka. On, když tady byl posledně, tak viděl ty naše děti, víš, a tohle to jako... Co tohle to? No povídám ti, on to byl nějaký blázen. Nakonec z mý hlavy to není, jestli prý bych tý paní to dítě neudělal. Ty prasáku. No počkej. Tak to, že jsi vzpomněl zrovna na tebe, co? No tady asi nikoho jiného takového neznáš, že jo? Ty jsi asi tady známý průchod jako pěkný. Julčo, já ti jednu stříhnu, ty jsi to ode mě chtěla vědět, tak já ti to povídám. To není všecko. Prej by za to dal 5 000 hned a potom... Co mi to chceš nabulíkovat? Jiný chlapi za takový prasečinky ještě platí a on ti za to bude dávat peníze. Ježišmarja, takových peněz. 5 000? A dalších 5 000, když prej to dobře dopadne. Pro Krista pána. Člověk tady nemá haranty do čeho oblíknout a tady se takhle hází hříšnýma penězma. Kdy jsi říkal, že přijde? Co já jsem říkal? Já jsem nic neříkal. Ty to teď říkáš. Ještě ty mě prosím tě blázní hlavu. A teď jsou to hrozný peníze, co? To uváž, teď ty naše děti, kdy my to tady vydřeme a byl by splacený pácht? Protože ty jsi se asi zbláznila, ne? Člověk tady leta bojuje o svou jednost a ty mě najednou prodáš za pár šupů. Pěkných pár šupů. Ty už si mu stejně řekl, já ti to vidím na očích. Čuňáku. Víte, kdyby to záleželo jen na mě, tak... Proboha, snad jste se o tom neradil s manželkou. Co vás to napadlo? To ne. No tak, poslední slovo. Tak já to beru. Tak co? V neděli tam jedu. Ty kurevníku. Jaký pak kurevníku? To ty sama jsi mě do toho nahnala, ty. Já jsem tě jenom zkoušela a teď vidím, že jsi Tohle to neříkej, to mě... Ty. Děti moje. Dneska jděte někam, nedělejte tady cirkus. Já jsme se to dočkali, děti.
Musím vám říct, že je na vás moc pěkné podívání během těch ukázek, to si docela užívám. Krásná komedie, vynikající herecké výkony a už se tak moc neví, že Vladimír Menšík byl autorem námětu téhleté komedie. Takže my si ho vlastně poprvé představíme jako literáta a o tom ví něco pan Gustav Oplustil, který napsal scénář. Dobrý večer. Dobrý večer. Bylo to velice jednoduché v podstatě. My jsme dělali nějaký kabaret, zřejmě u Zvonečku nebo podobného něco. A Láďa za mnou přišel a povídá, já mám řadu zajímavých historek, ale bohužel na scénky to není, to by byla škoda. Na celovečerní film by to taky nebylo. Ale já bych ti něco navyprávěl, že by se z toho udělali nějaký takový mikrokomedie nebo něco podobného. Tak já jsem říkal, no samozřejmě, jak to uděláme? No já přijdu k tobě a to namluvím. Tak já připravil sonet duo tenkrát a Láďa namluvil několik historek a říká, vyber si z toho, co chceš a pak mě zavolej. Já jsem si to pustil a nejvíce mi zamlouvala právě ta historka o rodině Zahradníka, takže jsem se i hned do toho pustil. To bylo tak dobře navyprávěný, že jsem snad za týden, maximálně 10 dní, měl hotový scénář. A Láďa se ozval a říká, tak co jsi vybral? Já pám Ty Zahradníky, to se mi líbí nejvíc. No tak to začni psát. Já už to mám napsaný. No neblbně, říká, to je tak krátká doba. A já okamžitě k tobě jdu, já si to přečtu. Tak si to přečet a říká, no to já tam nevidím chybu, to je dobře postavený. Tak to natočil, ale když to pak viděli a zjistili, o čem to je, tak se jim zdálo, že tam jsou příliš vulgární slova, taky, že to je choulostivý, tak to nasadili na Silvestra po půlnoci na druhém programu. Viděl to nějaký sexuolog a okamžitě volal do televize, že to je nějaký prostě špatný, že tohle to není dobrý příklad, že tam si děláme legraci z žen, které nemohou mít děti, což ovšem nebyla pravda, protože ten člověk buď to byl opilý nebo v agonii, takže to nerozeznal. Nicméně to stačilo k tomu, že ten program se nehrál. Potom několik let. Přestože se prodal do celé Evropy, kde se hrál. A teprve teď v poslední době se dá říct, že se hraje skoro každý rok ten film. A vy jste nikdy nečetl nějaký Vladimírův literární opus? Ani to neskusil? To byla první věc, na kterou jsem se ptal, proč to nenapíše on sám. A on říká, já to nemůžu. Já jak si sednu k papíru, vemu tušku, tak píšu. Babička jdavši z lesa a nesa vše na zádech roští, začala vyskakovat vše. Říká, no to je snad nějaký, to je nějaký blázinec, to není možný. Pak přijde baba kam chce, napiš to ty sám, já od toho jdu pryč. Jo, děti moje milí. Vy mě vůbec nerozumíte. Mě ani nechápete. A je to smutný, protože jsme jedný krve. Vy s mámou jste jedný krve? Jak to myslím? Vidíš, tatínek už ani neví, co mluví. To z opravdu těla hřebíček na hlavičku, já skutečně nikdy nevím, co mluvím. Protože jsem tady v této domácnosti využívaný, až skoro zneužívaný, věčně persekuovaný. Vzpomínáš si, že by tady někdy šlo něco podle mě? Nikdy. To by to tady vypadalo. Kam jdeš? Sundat ty záclony, abys maminko viděla, že jsem lepší než ty. Že si oproti tobě tvý práce cením, tak sundá záclony a... Stačí po snídani. No, to je pravda. No. Já bych ale klidně želelku z toho žvance, protože tě mám rád a ty záclony bych ti rád sundal. Lepší, když nerad, lepší, když nerad. Já říkám rád. Jak to, že nerad je to lepší. Má to větší cenu, protože se musíš přemáhat a znamená to, jak máš maminku rád. Podívej se, to je chytrý. Já teď chápu, proč jsem ty záclony nesundával, nenandával rád, protože rád sundávat záclony může jenom debil. To je makovička, vidíš, nechodí na školu nadarmo. Takže já vlastně, když sundávám a nandávám záclony nerad, tak tím dokazuju, jak tě má maminko rád. Pamatuj si, že se zásadně nikoho neprosím, aby mě pomáhal nerad, víš? To si pamatuj. Maminko, co do vzdělání jste na tom stejně s tatínkem. Tak no. Prosím tě, přemýšlej, tatínek už to pochopil. Ty chytrálku, když jsem po tobě prala peny, tak jsem je prala ráda. To podle tebe znamená, že jsem tě ráda neměla? Pokud si je prala ráda, znamená to, že ti moje pleny voněly. A když ti voněly, tak si měla v podstatě snažší situaci než matky, které jim nevoněly. Nechtěli byste s tím přestat při jídle? Cože? Tvoje pleny, že mě voněly, slyšíš to? Ne. Když ti nevoněly, pak si mě měla opravdu ráda. Takže co jsem řekl o záclonách má obecnou platnost.
Je to hodný kluk. A chytrej, maminko, akorát chvilkama je hodně blbej. Pokom asi. Dámy a pánové, paní Iva Janžurová. My jsme dostali do ruky text právě té hry, kterou jsme tady teď viděli v ukázce, Miroslava Plzáka Cesta do Rokycan. A ta hra byla od Miroslava Plzáka sestavená z tak přesných replik, že v momentě, kdyby se nějaká porušila, tak se celá scéna sesypala jak domek z karet. Tam bylo velice důležitý, aby každá ta replika přesně obsahovala narážku pro tu, která následuje. A já jsem říkala panu režisérovi Hudečkovi, že to asi nepůjde tuhle hru vůbec zahrát, že hrozně mám ráda Menšíka, ale že on určitě nedokáže se ty texty přesně naučit a že tu hru zničíme. A prosila jsem ho, jestli by mu mohl domluvit a nakonec jsem zjistila, že nikdo neměl odvahu, takže jsem se toho ujala sama. A tolikrát jsem mu volala a tolikrát jsem ho prosila, on se strašně ošíval, ale nakonec si tu svěrací kazajku pro něj nechal nasadit a ten text se naučil přesně. Takže tohle to byl ode mě, bych řekla, heroický výkon Vladimíra Menšíka směstnat do přikázaného textu. On jakoby si tím obměňováním nejen potvrzoval svoji vnitřní pravdivost. On o té scéně vlastně toho tolik věděl, že ji mohl odmluvit 20 způsoby, 20 různými dialogy, ale on zároveň na mě dělal dojem, jako by se sám před sebou styděl, že něco říká dvakrát. Iva Janžurová. Teď se vydávám za pyšným autorem té svěrací kazejky, za panem doktorem Miroslavem Plzákem. Dobrý den, který měl tu čest. Že Vladimír Menšík nechal jeho repliky ležet. Dohlížel jste na to? Já už teď teprve chápu, proč, když jsem tam přijel na jedno natáčení, tak řekl, že nebude hrát, když tam budu. Tak teď už jsem to teprve pochopil. Ale já si myslím, že neublíží mi ho pamatovat, jak začalo jeho léčení. Já jsem ho dostal do léčení a na to si pamatuju přesně, on se mu to každý bál říct, tak jednou to hrál nějakého sultána, to byl ještě Burjána. A já jsem mu říkal, pane Menšík, vy šumlujete, vy se budete léčit. Jsem řekl, pane doktore, tak od vás jsem čekal nějakou inteligentnější řeč, že tohle mě říká manželka denně, jo. A pak říká, víte, ty vaše pravdy, ty se snadno říká, já vás tak pozoruju, vy tam cmrdáte 2 deci červenýho za večer, kdybyste toho vypil, co já, pak byste tedy mohli mluvit. Ale pak on ležel u nás na klinice a kde se ozýval smík, tak tam jsem věděl, že je Vladimír Menšík, ale teď šlo o to, musel jsem ho představit profesorovi Vondráčkovi, to byl vážený pán, tak jsem mu říkal, hejte, ty legrácky si tak nechte jako, a to vám musím říct, to byl noblesní, to bylo perfektní tedy, ale ke konci to pan profesor Vondráček řekl, no víte, my jsme takový zvláštní lidi, my psychiatři dáváme takové hloupé otázky, opakujte po mně těchto 5 čísel, těch 3, 7, 12 a Menšík řekl, pane profesore, promiňte, já mám hereckou paměť, to je na mě příliš lehké, já se musím naučit 20 stránek textu přes noc, jak bych dát čísla? Prosím. Tak jsem se přece jenom dočkala. No. Neměl bych za ním zajít? Jendo? Ano. Ondřej už odchází. Tak tati, máš poslední příležitost mě pokopat, poplivat. Víš, co si myslím? Ve
svých vzpomínkách na Ikarův pád se Vladimír Menšík s velkým uznáním vyjadřuje o Janě Hlaváčové. Říká, že je to herečka, kterých se v divadelním světě rodí málo. S tím nelze než souhlasit. Paní Jana Hlaváčová. Pravda je, že moje nejsilnější a nejhlubší vzpomínky na Láďu Menšíka právě jsou z doby, kdy jsme točili Ikarův pád a Tažné ptáky. Na to nikdy nezapomenu, ale protože jsou to vzpomínky většinou bolavé a smutné, tak si vzpomenu na něco jiného. Byla doba mistrovství světa v hokeji, poslední zápas Československo-sovětský svaz. My jsme zkoušeli tady na Kavčích horách s Jirkou Adamcem nějakou inscenaci, já už si nepamatuju co, Láďa Menšík a nepamatuju si, kteří ještě ostatní kolegové. Najednou někdo vtrhnul do zkušebny a říká: Láďo, ty kluci těm tečou nervy, prosím tě, pojeď a vyprávěj jim něco, zabav je, ať do toho zápasu prostě myslej na jiný věci a musí je pobít, musí vyhrát a tak dále. No Jirka Adamec měl pochopení, rozpustil zkoušku a Láďa povídal: no přece tam nepojedu sám, pojďte všichni a bude sranda a tak jim pomůžem těm klukům. No tak jsme jeli. A já jsem byl od dětství velký hokejový fanda, tak najednou jsem tam viděla toho živého pana Holečka a ostatní pány hokejisty, tak jsme tak s úctou všichni mlčeli, což bylo úplně naprosto v pořádku, protože Ládik si to obhospodařil všecko. A jel, hoši se smáli, pusu od ucha k uchu. No a najednou už tak jako končilo to odpoledne a ten Láďa se otočí na mě a říkám: prostě ty tady sedíš, jo, a já se tady furt namáhám, tak taky něco řekni, no, což bylo lup. Já jsem nepřipravená, protože jsem vůbec něčem takovým nepočítala, že by někoho zajímal. A tak jsem lovila v té paměti a vzpomněla jsem si, promiňte, já to musím říct, tu historku. Točili jsme Bakaláře s Jaroslavem Dudkem, povídka Zip. Točila se noc, 3 hodiny v noci. Spěchalo se, aby jsme to co nejrychleji natočili. Takže takový vysoký maskér, vazba chlap prostě posadil kompars v hale do 2 řad a měl tu bednu dřevěnou a teď chodil, maloval pusinky, očička, tvářičky, všecko to pěkně vypulíroval. Přišel asistent a říká: prosím, kompars na scénu. Všichni se sebrali, odešli na scénu a jeden muž zůstal sedět a tupě zíral před sebe. Tupě a dlouho. A ten asistent povedal: prosím vás, jsou 3 hodiny ráno, spěcháme, pojďte na plac, všichni už tam jsou. Říkám po druhý kompars na scénu. Dlouhá pauza a ten chlap povídá: já nejsem kompars, já jedu do Kolína. A ten maskér, přestože byl taková vazba strašná, tak zesinal a říká: ale člověče, proč jste se nebránil? Já bych si to nedovolil, kdybyste to... Zase šílená pauza a ten chlap povídá: co pak můžu vědět, jestli nevyšlo nějaký nový nařízení? V tomhle státě je možný všecko. Dámy a pánové, pan Jiří Hubač. Není nad to, když má skvělý herec také skvělého scénáristu, který na něj myslí. Já totiž vždycky přijdu do studia jen pozdravit herce jednou tak za tu celou dobu natáčení a tentokrát se mně stalo, že skutečně na ty Tažní ptáky jsem přišel a věděl jsem, že Vladimír je geniální improvizátor. To pocházelo z takový ty jeho nevyčerpatelné fantazie, kterou si vlastně kompenzoval, bych řekl, to, že nepsal jak literaturu. Myslím si, ke škodě nás všech. A tam skutečně došlo k tomu, že měl podle scénáře říct úplně něco jiného. A já bych vám chtěl právě ukázat konkrétně, jakým způsobem ta jeho improvizace a fantazie pracovala. Tam měl říct Brodskýmu: já ti něco řeknu, Dolfi. Všechno utrpení pochází z toho, když má člověk někoho přes příliš rád. A on prostě tady do toho zamontoval celý svět, i o tom, že teda je mezi lidmi málo lásky. A František Filip, a to bylo prostě improvizace z nouze. On zapomněl text, protože on normálně improvizoval s takovým přetlaku
přetlaku té fantazie a, jak bych řekl, energie. A tady v tomto případě najednou mu vypadl text a on, než nahodil ten motor, tak čekal, že mu Bróďa napoví. Tak mu řekl, nevíš, co jsem chtěl říct? A Bróďa lišácky mu to vrátil a řekl, nevím. Vůli sobě posílíme, do snídaně nekouříme. Co jsem to chtěl? Nevíš, co jsem ti chtěl říct? No? Víš, já taky nevím. Já už vím, já jsem ti chtěl říct, že vždycky dřív, když jsem uvažoval, víš, o lidstvu jako o celku, jak jsem si řekl, že lidi jsou nešťastní, protože je mezi nimi málo lásky. A teď tohleto. Já jsem si způsobil vlastně utrpení přemírou lásky. Že jsem na každého z nich myslel. Že jsem se chtěl pro ně obětovat. Vy jste vlastně udělali 2 díly, ale ještě jeden byl snad připravený, Ano, ne? ten byl napsaný a to je teda opravdu ke škodě, myslím, mě i Bródi, protože těsně před natáčením Vladimír umřel. A bylo zajímavý, protože zavolal Bróďovi, když si to přečet a řekl, člověče, to je tak krásný, ještě se musíme scházet, aby jsme se v těch figurách zabydleli. Bylo by hřích, kdyby jsme tomu nedali všechno, co máme. A to bylo dost prostě pro Menšíka něco překvapivého, protože ten přišel na plac a v podstatě mohl okamžitě jak ptáček na větvice zpívat a tady chtěl mít přípravu. A tam bohužel prostě teda došlo k tomu, že před natáčením teda zemřel a já vlastně jsem měl od mnoha lidí i od herců jsem měl jako takový návrhy a dobře míněný rady, že by se to mělo přeobsadit, že ten scénář je opravdu pěkný. A já jsem ho nechal jen v knižní podobě, protože jsem skutečně jednou jsem tomu podlehl a znova jsem si to čet. Slyšel jsem Menšíka, viděl jsem Menšíka, řekl jsem si, to by byla svatokrádež. Ne, to je Menšíka a to nikdo jiný hrát nemůže. Co ty jsi dostal pest? Jak se... To není pest. Je... To je cylindr našeho pana direktora, jak je to možný? Pan direktor je nikde. A tady má, vy tak nakonec... Pan direktor už je tady. Jak je to možné, že mi to uniklo? A už zase pracuje a se s něj kouří. Potiže se hlásím, pane direktore, k raportu. To seš ty, Froši. To jsem já. Prosím tě, stůj rovně, nemotej se a nevrávorej. Poslušně hlásím, pane direktore. Já stojím rovně jako svíce, ale mám dneska takový nějaký podivný vítr. Slivovice se mnou trochu mydlí. No vy, to zatracené šampaňské, v mně se všechno trošku míhá před očima. Mně se míhá už leta. Všecko v pořádku, nic se nestalo. Jinak je všechno v pořádku, pane direktore, poslušně hlásím, že by tady byl klid, nebych toho, že ten z 12, ten Eisenstein, ten řve jak pavián. Furt si stěžuje pan Eisenstein a že chce právníka a doktora. Doktora práv. Blinda. Tak jsem zavolal doktora Blinka. Blinda. Tak jinak je všechno v nejlepším pořádku. Jinak je všechno v nejlepším pořádku. Pane direktor, právě jsem si říkal, to jsme to chytli, víte. To je fešácký kriminál. Takovej jsme si už dlouho zasloužili. No. Je to pravda, Froši. Takže, co bych vám ještě řekl? Musím ti říct, že to je skutečně fešácký kriminál. Fešácký kriminál. Je tu trochu průvan kránu, takhle já to zase vyháním jinou. Musím ti říct, že nikdy nám nebylo tak dobře, jako právě tady. Co to bylo, něco zvonilo? To byl zvonek. Asi. To byl někdo zvoní. Uvrat. Otevři. A co když tam někdo... Tak se podívej z okna, kdo to je. No, proč takhle ráno přece nám nikdo nechodí? Je! Pane direktor, tam jsou 2 ženský. Takhle ráno a uvrat. Cože 2 dámy? No, já nevím, jestli 2, protože já špatně v poslední době vidím. Možná, že tam jenom jedna rychle mění místo, ale já to
1, 2, 3, 4, no 2 jsou tam. Přichází pan Petr Kostka. Já bohužel neměl mnoho štěstí s Láďou Menšíkem točit a moc toho lituji. Ale chtěl bych vzpomenout na naše setkání první, kdy jsem Láďu Menšíka, vlastně tenkrát pana Menšíka, poprvé viděl, poznal a myslím, že ho to charakterizuje velmi dobře, jak přijal můj nechtěný tenkrát netakt. Bylo mi 21 let, byl jsem teprve student herectví, on už 30letý známý herec, něco se točilo v televizi a o pauze jsme seděli na kávě v tom bifé a já si pohrával a neustále cvičil s takovým drátkem, který jsem dostal, který vypadal jako šperhák, tak trošku se smyčkou na konci a dával jsem si to mezi zuby. Nemusím připomínat ani anfas Ládi Menšíka, ani jeho profil, je to důležité. A on říká, co to máš, co s tím děláš, prosím tě, co to je? Já říkám, ale víte, pane Menšíku, já mám trošičku předkus. Já mám malinko bradu dozadu a tak se cvičím sykavky, ten drátek mezi zuby, aby to bylo hezky nad sebou ty zuby a víte, takže cvičím. V dálce se sype ruský sníh a světem rozestírá lásku a pomalu jsem tvrdnul, protože Menšík mě pozoroval. Až jsem skončil a on povídá, ty seš blbej, ty seš tak blbej. To je jako kdybych já začal hrát divadlo takhle. A nabídl mi tykání. A zvu Jiřího Krampola. Dobrý večer. Jiří, vy jste s Vladimírem Menšíkem jezdili další dobu? Kolik? Je to přesně 27 let. Jsme jezdili s takovým pořadem, jmenovalo se to Z očí do očí. Spousta kolegů a kolegyň, kteří tady dnes večer jsou v tom, taky účinkovala. Byla to strašná sranda a pochopitelně dominantní vždycky byl ten Láďa Menšík, který nesnes, jak říkala tady Jiřinka, aby se opakoval. A v tom večeru měl Láďa takový vyprávění o té rodině, to vyprávění všichni znáte, jak měl ty tlustý příbuzný a měl tu tlustou tetu a vždycky jí položili na trávník, dali jí strp, ona to kolem sebe vysekala a tak vznikl žací stroj, říkal Láďa. A lidi vždycky řvali a smáli se tomu a protože my jsme to slyšeli už asi 150krát, tak jsme se smáli taky. Ale ten Láďa si všiml, že už se nesmějeme tolik, jako jsme se smáli poprvně. Tak jednoho večera povídá, a ta teta, ta byla tak tlustá, že? A teď všichni čekali, že jí dali srp, popotáhli a ona to kolem sebe vysekala, že když s ní strejda chtěl mít sexuální poměr, tak si na ní musel udělat turistické značky. Teď zvu před kameru jednak filmového partnera, ale taky partnera v automobilu Vladimíra Menšíka, pana Oldřicha Velena. Dozvěděl jsem se, že jste měli chalupy 3 kilometry od sebe, takže jste strávili spoustu času v autě. To je dobrá chvíle na to zeptat se, jaký byl Vladimír Menšík řidič, protože to skýtá mnohé netušené možnosti. To si tady můžeme říct, protože policie tady není. Byl hrozný řidič. Jednou jsme jeli po natáčení jeho autem na ty naše chalupy a to se musí jet kolem vesnice Medonosy a tam je taková veliká zatáčka vyznačená prostě tím pruhem nepřerušovaným a Láďa ovšem
pruh, nepruh, bílá čára, černá čára, tomu bylo všecko jedno. Když jsme se blížili k té zatáčce, tak Láďa už říznul tu čáru, tak o metr už byl za ní. A v poslední chvíli si všimnul, že ve zpětném zrcátku, že z křoví vyskočil esenbák a vyfotil nás. Láďa okamžitě zastavil, vystoupil, povídá, co to bylo? No povídám, co to bylo. Ty neslyšíš? Vy jste se dopustil? To mě nezajímá, to tvoje dopustil. Ukaž mě povolení. Tak ty nemáš povolení? A šel k němu, povídá, poslouchej, co se to učíte v té policejní škole? Ty nic nevíš. Co pak ty nevíš, že když chceš fotografovat filmového národního umělce, že musíš mít povolení od generálního ředitele československého filmu? To ty nevíš? A ten esenbák říká, no ale já jsem vás fotil ze zadu. Jo, tak ze zadu. Tak ty si myslíš, že já ze zadu nejsem národní umělec. Ukaž to. Vzal mu aparát, otevřel, takhle mu provětral ten film, vyndal, takhle ho smotal dohromady i s tím aparátem, vrátil mu to a říká, to bylo naposledy. A sebral se, šel k autu a během pár kroků se zastavil, vyndal nějaký peníze, vytáhl 500, šel k němu a povídá, hele brácho, tady máš na pivo, ale ať se to neopakuje. Já tady každou noc muzicíruju. V kouři, v prachu. Myslíte, že byste vypadal líp? Co, doktore? Neměl bych zavolat Ondru? Na co Ondru? No, aby se o vás postaral. A zavezl vás domů. Jo tak. Já myslím, že vám jde o mít zdraví a vy byste mě potřebovali nějak vygumovat, víte? A to nemusíte nikoho volat, doktore, jestli vám tady překážím, já se domů dopravím sám, jen to řekněte. Jak se dopravíte? Jak se asi dopravím, doktore? Vezmu si taxi. Nebo tamhle Miluška. I to zařídí. No. Pane Kára, měl byste se sebou něco dělat. Přijďte za mnou. Já vás zavedu k jednomu kolegovi. A to je chvíle pro pana Josefa Vinkláře. Každý z nás asi měl 101 důvod, proč člověka napadlo, že by chtěl Láďovi udělat radost. Já jsem jednou mu chtěl udělat radost v domnění, že dělám něco dobrýho. Zavolal jsem mu, říkám, Ladi, mohl bys si na mě udělat chvilku času. Já bych s tebou potřeboval nutně mluvit. On říká, no Josef, jo, ale hele, zítra, no šlo by to zítra dopoledne, ale já jsem takovým maléru. Já totiž v Krči došly léky, víš, a oni mě řekli, že musím teďka jezdit do Sanopsu, do toho nomenklaturního sanatoria, tak si tam jedu pro léky. Takže přijď až tak kolem 11:30. Já jsem skutečně přesně v 11:30 tam byl. Čekám 4 hodiny, čekám půl hodiny, čekám 3/4 hodiny, čekám hodinu, Láďa nikde, což u něj nebylo zvykem. Konečně přijede a on pá, promiň člověče, já jsem nerad, ale to, rozumíš, oni mě toho dali totiž vagón. Mě dali takovýhle 2 krabice injekcí, všeho možného, i v těch foukátek. A já mám kamaráda, kterým jsem ležel v Krči,
Tomu je 29, je to inženýr, je na tom možná už než já a nemá nic. Tak já jsem mu to teďka byl odvíz a tak to budu dělat furt. Budu říkat, že já mám takovouhle spotřebu. A budu to dávat těm. Já jsem viděl najednou, jak je to prostě soucitný člověk. A vyjedeme nahoru do toho bytu a on říká, co vůbec chceš? A já povídám, no co chci. Já jsem si přečet včera v novinách, že ti pozejtří bude šedé, tak ti nesu dárek. A opa, no neblbni, ale teď jsme si dárky normálně nedávali. Opa, a já povídám, ale tam bylo napsáno, že je ti 60. Opa, teď jsou to idioti, se spletli o rok. Tak já jsem to držel v ruce, ten dárek, stal jsem tam jako to. A povídám, co teda budeme dělat? Opa, víš co? Tak mi to dej. Já jsem to rozbalil, opa, já to rozbalím. A abych mohl projevit nadšení. A já jsem mu koupil původní vydání Máchova máje s původními ilustracemi. A on říká, Josef, dobrý, mám velkou radost, on se stal velkým milovníkem knih a byl sběratelem knížek a povídá, hele, ale důležitý je, abys věděl, že vím, že jsi mi dal foršus a že příští rok mi nemusíš nic dávat. A já jsem mu mohl už dát jenom 3 žlutý růže v domě umělců, když to bylo úplně naposled. Takže já vím bezpečně, že to byl veliký, geniální herec, ale byl to taky stejně veliký a geniální člověk. A nyní si přečteme pěkně nahlas něco z vašich deníků. Dobrovolně samozřejmě. Tak třeba vy. Sibiřskou tajgou pustou jde lovec kožešín sám a sám. Večer pak rozdělá oheň, taky sám, než jde spát. Přemýšlí o městě, kde zanechal ženu, mladou a krásnou. To pro ní jde střílet stříbrné lišky. Ale nejhorší je, že mu docházejí potraviny. Ano. To jde patrně o začátek nějakého románu. Ne, to je báseň a celá. Ukázka z filmu Dobří holuby se vracejí. Film režíroval pan režisér Dušan Klein. Před kamerou se poprvé sešel s Vladimírem Menšíkem Oldřich Navrátil. Oba je Zvon jeviště. Já nejsem moc smělej člověk, nebo jsem respektive velmi nesmělej. Kdybyste měl někdo nůž a řezal do mě a řezal, tak se teď třeba krve byste se nedořezali. A já jsem tehdy přišel na natáčecí den do toho želivského kláštera, kde se část toho filmu natáčela. A tam byla taková veliká šatna, kde všechna tato esa seděla, ano. A uprostřed měl židli Vladimír Menšík a měl solo. A já, protože nejsem moc smělej, tak tam byly štendry s kostýmama, zaplať pánbu, tak jsem se schoval, že jsem tam tak klouzla, schoval jsem se mezi ty kostýmy a věděl jsem, co si mám oblíct, tak jsem se tam začal tiše oblíkat jako myška, mě nikdo neviděl, ale on mě skutečně nikdo neviděl, jo? Byl jsem schovaný. Nicméně ten Menšík řekl, co se tam krčíš? Vzadu. A tak já jsem tak vykoukl a říkám, no co je? Přijdu sem, doprostřed, řeknu, já jsem Olda Navrátil, každému podám ruku a je to, ne? A to napětí najednou zmizelo, já jsem to tak udělal, jak mě poradil a do dneska jsem mu za to vděčný. Když jsem mu poslal scénář Dobří holubů se vracejí, tak mi Láďa zavolal, říká, Dušan, já to nemůžu hrát, tam je scéna s peřím, jak ti pacienti derou peří a já nemůžu jako astmatik to dejchat, tak to odmítám. Já říkám, Ladíku, my to připravíme tak, že naskoušíme bez peří, pak ty půjdeš na chodbu, dáme peří, já řeknu kamera, ty vejdeš dovnitř a řekneš svůj dialog. Tak to přijal, skutečně jsme to tak naskoušeli, říkám, Láďo, je to hotový, jdi na chodbu, dali peří, říkám kamera, Láďa vešel a říká, kluci, znáte tu historku? Já říkám, Láďo, ne.
samozřejmě odvyprávěl, všichni se smáli, peři lítalo, ale on měl radost, že mohl udělat radost i těm svým kolegům. A to bylo na něm krásné, že nejen dával radost divákům, ale i nám všem, kteří jsme s ním spolupracovali. A takhle byste vypadala, paní Štubová. Moment. Tu ženskou jsem už někde viděl. Ukaž. Rogoč. Nešahej na to. Tak co, paní Štubová? Že se ptáte, se ví, že jo. No to se na mě nezlob, paní, ale já snad do toho mám taky co mluvit. Pač, jestliže budeš vypadat takhle, tak já bych si taky rád přišel na svý. A co by si se mnou dělal ty, padavko? Jako normálně. Blbeček. Nechci vám nic upírat, pane Blum. Můžete kdykoliv přijít. To mi dále na nervy. Paznecht. Robert Steiner. A je to moje vina. Špatně jsem ho podřízla. Prosím? No, ukaž panovi jízdu. Tak jsem špatně podřízla? Jo, tady. Jděte pryč. Nekoukej, já to triko. Povídám ti to. Nedělej, Koria! Zhoď to triko, povídám ti, nádo! Když byla stará Helka, to jsem ti byl dobrý, víš? A teď bych na tebe nesměl ani šáhnout, co to? Ukaž! Dejte ty prachy! Šumě! Ty jsi najednou nějaká fajnovka, no? Hele. No. Nemáš nějaký kýbl? Voda? Jo, to nedám, no. Tak jo, ne. Další klasické dílo české kinematografie a žijící klasik, pan režisér Václav Orlíček. Tím žijícím klasikem jste mě trochu ranil, ale k Menšíkovi. Já jsem mu jednou prodal auto a projel jsem s ním kus Čech, on řídil, on prostě cestou veršoval pravidla, který se pečlivě naučil, dopravní pravidla, značky vyjmenovával a dělal na to samozřejmě verše. No a jemu pak stačilo, když jel třeba z Pangráce na Barrandov na natáčení, tak už samozřejmě jezdil tím autem a on potom tu cestu, oni těch 25 minut, která trvala, tak to dokázal odvyprávět tak, že za každou větou prostě byl huronský smích herců, kteří tam seděli ještě rozespalí a maskézy líčili. Protože přišel asistent, říkal, bude polocelek nebo celek, pojďte všichni do ateliéru a on cestou z té maskérny, tou dlouhou chodbou do ateliéru číslo 5, stačil na všechny udělat nějakou veršovánku, které je perfektně vystihl, aniž by někoho teda urazil, poněvadž musím říct, že jeho humor byl doopravdy milý, lidský, i když někdy teda byla používána nepublikovatelná slova. Chvílenku, prosím, já to zcvaknu. Ach, jo. Tak už jsi starý Jando na pravdě. No jak se říká, mladý muž a starý musí. Víš, musíme tam všichni. Kam, prosím? Tam nahoru, paní. Co pak Janda, ten už tam je. Já tam budu co nevidět. Jak na vás to koukám, u vás to taky dlouho trvat nebude. Sejdem se tam všichni. To nebude, pane, my jsme najeli na počítače. Váš požadavek sdělím prostřednictvím děrného štítku komputru a ten vás obslouží za setinu času, který by k vydání jízdenky potřeboval člověk, tedy v tomto případě já. Prosím jenom základní údaj, kam jedete. Paní, já jedu starému Jandovi na pohřeb. Ale Janda, to mě, pane, nic neříká. No to já se nedivím, protože on byl sice na ženský, ale na pěkný ženský. Mirošťák rozvrátil rodinu, no tak to. A kamarád to byl. Paní Janda byl milionový kamarád. Co já jsem s ním všecko užil, těch rošťáren, co jsme nadělali. Paní, my jsme spolu prodělali celou první světovou válku. No celou ne, než byl raněný u Haliče.
Kam, prosím? Do nohy. Ale ošklivě. Ono to nebylo tak čistě do nohy, ono to bylo něco jako tady ten předěl mezi tělem a nohou, no. Ale já říkám, naše do nohy. Představte si, a on se z té ošklivý šlamastiky paní vylízal. Vy dostal takovou mordu, tak natáhnete bačkory na to tata. On ne. Teda on se z toho vylízal, to se jen tak říká, ono z toho vylízal nějaký Felčan, nějaký Kučera, taky mu řekl. Janda, vy jste byl odepsaný. Vy jste byl odepsaný, nemít tohleto železný zdraví, tomu řekl. Pane, no, prosím. já nemám zájem ani čas se tady s vámi bavit o první světové válce a nebo no, já jen tak, že jako... Já bych chtěla vědět, jestli chcete jízdenku, anebo ne. No, to je taková trochu divná otázka, paní. Já tady jsem v hale, tady v Foukách na Vítrholci, stojím tady a čekám u jízdenkový pokladny, tak co bych tady asi chtěl než jízdenku? Paní, kdybych se chtěl rozšoupnout, tak nebudu tady okounět u vás a půjdu jinam a rozšoupnu se jinak. To už zase já vím, kam bych já znám ty svý vodničky, tak už to padá. No tak co, prosím? Ušetřete mě laskavě svých vulgárních výlevů a řekněte mi toliko, kam jedete. Dámy a pánové, paní Stella Zázvorková. Paní Stelo, vy jste toho s Vladimírem Menšíkem zažila tolik, že nevím úplně, od čeho bychom se vlastně měli odpíchnout. Kde začít? No, víte, ono je to jako, když byste prožil několik přírodních katastrof. Bylo to kolikrát hrozné, ale nezapomenutelné. Opravdu. No a na jednu stranu zase tak jako přírodní katastrofa neslo to mnoho čerstvého povětří do našich vztahů a do naší práce. Menšík byl skutečně jako tajfun. Traduje se, paní Stelo, že vy jste spolu dělali jakousi legendární scénku o levitaci? Ano, já jsem to neviděl jistě. nikdy. No, víte, že si nejsem jistá, jestli to vůbec někdo viděl. Menšík měl takový, já bych řekla, to byla skoro fobie. On všechno, co dostal napsané jako text, tak musel předělávat. No a tenkrát myslím si, že samozřejmě náš dvorní dodavatel, pan Gustav Oplustil, přinesl text. No my jsme ho dostali, ale v tu chvíli už mě ho vyrval Menšík z ruky a říkal, Stelušenko, podívej se, tohleto já musím přizpůsobit, víš, jeden druhému a tak dále. A já jsem povedal Menšíku, je pondělí a v pátek to točíme. Já nepřipustím, aby si mě udělal zase nějakou ostudu, že by si mě ten text nedodal. Protože z čeho já mám potom dělat, že jo? Z čeho já mám vytvářet nezapomenutelnou roli? Takže jsem říkal, Stelušenko, všechno bude v pořádku, zítra to máš, samozřejmě v úterý to nebylo a nebylo to tedy ani ten pátek. Já byla tak rozzušená, že jsem ho chtěla zabít. My jsme to točili, tenkrát byla taková jedna éra, epocha, že jsme točili na burze, Havlíčkově náměstí. A tam bylo schodiště takové. Já jsem se tam schovala za to schodiště a čekala jsem na něj, že ho zabiju. To opravdu, já jsem byla připravena. V tom ho vidím, jak se takhle sune, aby nebyl vidět, tak jsem na něj skočila a říkala jsem text. A on takhle celý ustrašený vydal z náprsní kapsy něco příšerného. To bylo příšerné, to bylo přeškrtané červeným, černým, tam se nedalo přečíst slovíčko, takhle mě tam nechal a utekl do studia, kde se cítil bezpečně. No, já jsem přišla za ním, chtěla jsem něco říct a v tom slyším důvěřivého, hodného Zdenka Podskalského, jak říká, vážené publikum, to bylo živě dělané. Já si tady spolehám na dva herce, kteří jsou výteční profesionálové, kteří vědí, co mají dělat a já nechci, abyste vy už měli opakovaný zážitek. Prosím vás, berte to jako premiéru a ono se to natočí a bude to mít šťávu, jo.
No na tato slova mě Menšík popadl, hodil se mnou na takový katafalk, který tam byl připravený, obrovským lanem takhle silným mě přimontoval a povídal: Krčičková, vás přejde ta touha zahrávat si s uměním. Jsem kouzelník vyšších kvalit a vy jste opustila svého muže statkáře a vadíte mě v rozletu. Já jsem povídala, co blbneš, prosím, co teď máme říkat. Ale on se otočil klidně do toho publika a začal: Jo, trapero oluvo. Musím říct, že tenkrát byl můj Duch Svatý velmi blízko, protože jsem začala překládat plyně. Já, cestovatel holub, já nevím, jak jsem k tomu přišla. Blábolila jsem, on blábolil, naštěstí teda jenom asi tak 2 minuty jsme blábolili a začalo to dál, víte. Takovým způsobem, že prostě on vysvětlil, že tedy celý ten katafalk i se mnou zvedne a tam, že mě nechá a chvilku se vzdálí a pak, že mě zase spustí dolů. No a teď já jsem si říkala, co on to pořád dělá takhle jednou rukou. A najednou mě to dopadlo. On předtím šel šot s Mary Drexlerovou, tou americkou starou paní komičkou, která seděla v lóži a dívala se, myslím, že na Charlie Chaplina a mačkala takhle kabelku a takhle tekly slzy, jo, takhle úplně. A mně se hned zdálo, že on na té svý obrovské hlavě má nějak divně tu boušku. A on tam měl právě ty hadičky omotané kolem té obrovské hlavy. Jenomže jak si nasadil tu boušku, tak taky ucpal ty hadičky, jo. Takže ono nic z něho neteklo takhle, jak mělo teď, že jo. Leč náhle do toho jeho blábolení se mu začala z pravé kalhoty rozlívat takové skoro Bodamské jezero. A teď si představte, že to publikum si toho povšimlo později a hlavně dámy, které mají takový zvyk, že když něco takového vidějí, tak to tlumějí, takže to zní. Jo. A pánové přizvukovali v bas. A najednou on si toho povšiml a to už mu teklo i z té druhé kalhoty. Rozumíte? A říkal: Krtičková, tohle jste způsobila všecko vy. Jsem bezmocný a pláču kalhotama. A utek z toho studia. Lidi šíleli. A ten hodný, milovaný pan Podskalský se objevil a řekl: vidíte, i když text není nějak silný, tak když to dostanou profesionálové, tak se opravdu publikum baví. Panečku, to je vůně. Takhle to tu nevonělo, nepamatuju. Málo platný, bětuško, domácnost bez ženský je jako vymrzlá stodola. Dala jsem tam hodně Mariánky. Držková chce hodně Mariánky. A taky hodně futru. To taky. Bětuško, teď nám tady bude jako v ráji. Bětuško, prosím tě, co to je? To je nebožtí Klempl. On mě prosil, abych ho nenechávala samotnýho na hřbitově. On mě moc miloval, víš? No to je pěkný, a to tady budeme takhle ve třech. Co když se budeme chtít... Tohleto. Co se budem? No, když se budeme chtít mít rádi. Počkej, Vinko, počkej. Ještě jsme si neplácli, já jsem tady jenom na probu. Prosím tě, na jakou probu? Bětuško, co pak jsme 20letí cucáci, jsme bez závazku, volný, já tady majitel prýma živnosti. Bětuško, a pokud jde o city, věř mě, já jsem si tě zamiloval od prvního okamžiku, kdy jsem tě uviděl, Bětuško. Tady mi přišli senátoři. No tak by přišli. Ty furt děláš, že kdyby to byli nějaký malí caparti, teď už jsou to velký kluci. Čím déle člověk sleduje herectví Vladimíra Menšíka, tím si připadá menší a menší. A řekl bych, že až u toho závěrečného K by ty proporce
mohli tak plus minus odpovídat. Když jsem si doma pouštěl všechny ty ukázky, které jste dnes viděli, tak vždycky, když ta ukázka skončila, napadla mě jediná věc. Škoda, že to nebylo delší. Mohlo to být delší. A já myslím, že s životem Vladimíra Menšíka je to podobné. Člověk si řekne, škoda, že to nebylo delší. Mohlo to být delší, ale i tak, pane Menšíku, moc krát děkujeme. Dámy a pánové, to je prosím stříbrný tloušť s červeným kormidlem u prdelky. Elegantní Parma. Vidíte ty světácky vousy? Břichatá plotice z břichatých tůní. A proudníci z prudkých proudů. Svoboda končí. Vyšel jejich pán, zapráskal bičem a jsou jeho. Mesdames, messieurs, to je to pravé umění.